Jo, zrovna, to bych se dívala na předu vedle naše. Přestaň. Už dostaneš papu. Jo, taky dostaneš. Jo, hezky. Zůstaň hezky. Radosti a porozumění vám přeje Evča a Filip. Krás pro toho, kdo je hledat umí. Život je plný štěstí pro dva, kteří si porozumí. Přeje Oskar, Marie a celý rod Kociánů. Je to teď sami, fakt už budete povězat na to, zkusím to zároveň, jo?